Vážené dámy a pánové, milí přátelé, půl roku již od podzimu pokračuje v České republice nedostatek antibiotik a dalších léků. Důvodem je neschopný premiér Petr Fiala z ODS a neschopný ministr zdravotnictví Vlastimil Válek z TOP 09. Léky totiž v okolních zemích k dispozici jsou. Takže Češi jezdí nakupovat léky na Slovensko nebo do Polska. Chybí i dětská antibiotika a rodiče jsou zoufalí. Takovou krizi za 30 let nepamatují, říkají lékaři. Ušetřeny problému totiž nejsou i nemocnice. Není penicilín, nejsou antibiotika. A ministr Válek situaci nejen neřeší, ale navíc ještě bagatelizuje. Oteplí se a léků bude dost, řekl. V lékárnách a nemocnicích ale nechybí pouze penicilín a antibiotika. Chybí prakticky všechny léky. Podle lékařů chybí léky na cukrovku, astma nebo vysoký tlak, na léčbu močového měchýře a tak dále. Státní ústav pro kontrolu léčiv vypočetl více jak 2000 položek, které na trhu nejsou. Přitom je u nás spousta firem, kteří chtějí a dokázali by obnovit výrobu léčiv v České republice. Ale podle jejich vyjádření jim to nechce Fialova vláda dovolit. Problémem je i zdražení léků. Donedávna se platilo za několik balení pár stovek. Nyní již často i přes 1000 korun, i když pojišťovna na léky připlácí. Jedním z klíčových důvodů zdražení léků je Green Deal Evropské unie, který odsouhlasila Babišova a Fialova vláda. Green Deal totiž zásadně zdražil plyn, který je ovšem zásadním výrobním prvkem všech chemikálií, které se používají ve farmacii. Výroba se kvůli nesmyslným regulacím Evropské unie přesunula mimo Evropu, především do Číny, Indie a USA. Přitom ještě nedávno byla Evropa v lécích soběstačná. A jaké je tedy řešení? Demise neschopné Fialovy vlády, obnovení výroby důležitých léků u nás v České republice a odmítnutí nesmyslných nařízení Evropské unie.